Ty jdi mluvit a já jdu pro žebřík. No, na krok 2-2-4, prosím tě, jsme v kontaktu. Ta holčička byla předtím na parapetě, teď už zalezla dovnitř, takže jakoby je na úrovni toho okna. A dáme ti za chvilku víc, vytahujeme žebřík, zkusíme se k ní nějak dostat. Ahoj. Máš tam maminku? Počkej tam, jo? Počkej. Tak, stůj. Počkej, pojď sem. Pacinku. Dej mi pacinku. Ahoj, pacinku mi dej. Umíš paci? Ano, paci. Tak, a čekej, jo? Čekej. Udělej hačí, jo? Ale tam je krátký parapet, ona může spadnout i dovnitř, jo? Ahoj. Pojď sem, tak. Policie! Tak, ano, hačí. To je ono, jo? Tak, čekej. Policie! Máte tady holčičku na okně. Dobrý, v klidu, jdeš ty otevřít dveře, jo? Dveře, jo? Dveře. Tak, počkejte, klidu, jo? Ale v kontaktu s matkou, pod kontrolou, jo? Ona byla v okně.